Jednou přijdu do ráno do práce a tam byla uklízečka paní Rožková a mračila se na mě. A zavolá mě šéfredaktor a říká, stal se veliký malem. Stalo se, že básník Holoubek, sovětský básník, jsem zapomněl jméno, našlo se v koši hovno. Je potřeba to vyšetřit a jmenují tě předsedou komise pro vyšetření tohoto ošklivého případu. Museli jsme to svést na českého soudu a přece sovětský soud se nemohl vysát do koše, že jo. A stalo se, že jsme to teda svedli na Holoubka, že on byl pachatel a soudru vymyslí, jak to teda výsledek mě zajímal. Tak jsem zavolal Jardu a byl pachatel. V té komisi tam byli významní lidé, kteří jsme to vyšetřovali. Já byl předseda. Jsou věci.